Čaues, ahoj, čau, čau. Tak, je tady recenze na očekávaného Aquamana. Já jsem ho viděl hned 13. prosince u nás v kutnohorském kině Modrý kříž, což je úplně skvělý, že přímo v den premiéry to bylo i tady u nás. Normálně něco se stalo a kutnohorský kino začalo být jakoby lepší v tomhletom. Tak, jen tak dál. Já jsem chtěl tuhle tu recenzi natočit hned po tom, co se z kina vrátím, jenomže to jsem ještě neměl tohle, že jo. Takže jsem se na to vykašlal a až potom, co jsem si tričko pořídil, tak jsem to nakousnul. Já hned na začátek musím říct, že kdo ten film ještě neviděl, tak jednak by ho měl vidět a jednak by si tohle video měl asi pustit třeba až nakonec, nebo vůbec možná, protože já nevím, jestli se vyhnu spoilerům. Každopádně, už předtím, než jsme vůbec vlezli do kina, tak jsme si mohli vzít takovouhle brožurku, která se mi hrozně líbila. Už proto, že hned vlastně na začátku máte vypsané jako obsazení, kdy je premiéra, že jo, 13. prosince, to je prostě bomba. Tadyhle prostě i fotky z natáčení, na kterých hned vidíte Nicole Kidman. Nicole Kidman je moje oblíbená herečka. A tak, jak jsem si přesně myslel, že to bude skoro jako s Ant-Manem a Wasp u Marvelu, když teďko odbočím trošičku do jiného univerza, tak Nicole Kidman se objevila jenom na začátku a pak na konci. Ale tak to se dalo očekávat. Většinou to tak je s těma fakt jako velkýma hvězdama, že jo. Pak ale mě překvapilo, že ve filmu hrál třeba Willem Dafoe, a teď doufám, že jsem to řekl dobře, píše se to Dafoe, tak prostě tenhle. Hrál i ve Spider-Manovi, takže prostě zase máme kombinaci mezi DCčkem a Marvelem. Ten tam hrál po celou dobu filmu, ale vlastně se taky nějak moc neukázal. Mně to na jednu stranu nevadilo, protože mi k němu šíleně nesadil dubbing, ten teda byl zrovna u jeho postavy hodně špatně vybraný, neudělaný, to jako Tomáš Juřička ho dubuje a ten je skvělý dabér, ale prostě bohužel té postavě mi to moc nesedlo. Ale na druhou stranu si říkám, že když by jako vyměnili dubbing, tak v příštím filmu, protože se předpokládá, že bude Aquaman 2, tak tam by jako mohl mít víc prostoru a něco udělat, když už si obsadili takovýhleho herce, jo? Tak bych asi něco od něj očekával. No, pak je tady takový jako komiks, což je vlastně zrození Aquamana, nebo takový ten úplně první Aquaman, pád do hlubin, podle kterého nejspíš se film i orientuje, protože tady, když se vrátím zpátky, vidíme postavu, která se ve filmu Aquaman opravdu objeví. Tenhle je to takový nesympatický černoch a ten mě tam štval teda už od začátku. A bohužel ne a ne umřít a za celý film neumře a pokud už teď můžu prozradit spoiler, tak bude i v potitulkové scéně, takže nejspíš bude i ve dvojce toho filmu. Film má určitě jednu potitulkovku, tu druhou, jestli má, tak jsem neviděl. Vím, že DCčka právě moc často ty dvě potitulkovky nemývají, takže jsem už jako nečekal, zkoukli jsme jenom tu jednu a snad ta druhá nebyla, jestli jo, napište mi to do komentáře a já si to zjistím. Jinak, myslím si, že DC Universum má docela slušně našlápnuto k tomu, aby tenhle film odstartoval jejich úplně nejlepší top série. Tak jako tenkrát u Marvelu odstartoval Iron Man, takový to desetiletí, který stále probíhá, tak tohle to stoprocentně udělá Aquaman, protože ten film je opravdu vydařený a já jsem na něm našel jenom, opravdu jenom, pět chyb, který vám za chvilku řeknu. Ale ještě upoutám na Shazama, který vyjde v dubnu příštího roku, teda 2019, a potom, na co se teda já osobně těším víc, Wonder Woman 84, která bude teda až v roce 2020. Já jsem si o tom načítal už předtím, když jsem si koupil časopis ECD, kde mimochodem kromě článku o Aquamanovi a fotek z natáčení, tak tam byl taky plakát Aquamana. A to tenhle ten, ale ve velkým. A ten se mi moc líbí, akorát nechápu, proč se mi ten časopis takhle podělal. Nevadí. Můžeme jít na těch pět chyb. Tak. Vemu to vlastně od toho nejzásadnějšího. První taková za mě.
trošičku chyba je délka filmu. Já vím, že tak, aby to byl správný biják, tak by to mělo mít víc než 2 hodiny, což Aquaman splňuje, má 143 minut. Ale prostě v některých chvílích už je to takový dlouhý, víš, že jako najednou vypneš a teď teprve, když se tam něco stane, tak tě to nakopne. Tenhle ten film má ještě jednu zvláštní věc a podle mě to rozhodně není chyba. Je to řekněme inovace, která ale tomu filmu opravdu svědčí a dává mu v podstatě i koule nějakým způsobem. Chybí tam akční hudba. Jo? Děje se tam něco, prostě najednou má se vybourat auto, šup, celý se to tam převrátí, obrací se moře, ale najednou prostě udělá se tu a ticho po celou tu dobu, jo? A najednou jenom vidíte, jak tam jedou ty vlny a prostě a do toho vůbec žádná hudba. A to mi přijde úplně vlastně inovativní a senzační. Fakt to se mi hrozně líbilo. Nicméně, i přesto to byl skvěle strávený čas v tom kině. Druhá taková, ta už byla faktografická, bych řekl, a to bylo, když se na začátku, kdy se jako seznamujou rodiče Aquamena, jeho táta strážce majáku a jeho máma Atlana, královna Atlantidy, tak se seznámili, potkali se, on jí vlastně zachránil a narodil se jim Artur. Pojmenovali ho podle hurikánu, to se mi taky dost líbilo. No a pak si udělali rodinnou fotku a najednou šup, záběr, jak se přibližuje takhle zrcadlovka Nikon. To můžu říct, protože já sám natáčím na Nikon, takže tak. Ale prostě v tom smyslu, že tenhle ten děj se odehraje v roce 1985, pokud jsem se dobře koukal, tak mi to tam moc nesedělo. Třetí taková chyba, kterou jsme vlastně už konzultovali i se spolužákem a nemůžu se dopátrat toho, jestli to je nebo není chyba, protože jsem se nestihl zatím podívat znovu na Justice League, Ligu spravedlivých. Ale myslím si, že je to chyba, protože už v Lize spravedlivých, budu říkat Justice League, se objevila Mera, která je vlastně ta druhá postava. Tady ta, hraje jí Amber Heard, ta se v tom filmu objevila, jak v Justice, tak vlastně tady, kde hraje velmi důležitou postavu. No jenomže oni se tak jako potkali a Aquaman jí říká, ani nevím, jak se jmenuješ. A v tu chvíli mě to tak jako trklo, zarazilo a byl jsem chviličku mimo, protože jsem vzpomínal na to, jestli oni si v Justice League řekli jako jak se jmenujou, ale tam to vypadalo tak, že se naprosto dlouho znají. Takže to mě tak jako zarazilo a beru to prozatímně jako třetí chybu. Čtvrtá chyba byla asi až na konci. Na konci, kde už ten konec je takovej dost jako zmatený, protože tam se jako bojuje mezi 4 královstvíma, všecko všemu tomu vládne Aquaman a s Trojzubcem, který jako získá, že jo? A tak to už víme z plakátů a tak. No ale je to takový už jako zmatený. Ne, ani ne přebarvený, toho jsem se bál podle traileru, že celý film bude přebarvený, ale ne, je to fakt jako skvěle udělaný. Ale fakt je to už takový moc zmatený. Nevíte, jestli zrovna tenhle ten bojuje s tímhle, anebo jestli vlastně oba bojují proti jednomu. No, je takový zvláštní, ale naštěstí to netrvá moc dlouho, takže se v tom docela dá zorientovat. A nebo pokud se v tom nezorientujete, tak vám stačí, když to prostě nějak jako prokouknete a počkáte si na ten finální souboj, který je skvělý. A pátá chyba a tu hodnotím z hlediska právě bohužel českýho dubbingu. Já teda na filmy chodím nejradši s českým dubbingem, protože mám český dubbing rád, ale hned u dvou postav mi dubbing neseděl. Jednoho už jsem zmiňoval a to byl právě Willem Dafoe, který tam hrál Valka, který i Aquamena cvičil, což se tam taky během toho dozvídáme, a který sloužil, nebo vlastně byl takový jako poradce, nebo jak se to říká, takový ten z pohádek, takový, no rádce asi, něco takovýho, tajemník, tak toho jeho nevlastního bráchy, který ved celou tu válku, který ji nejspíš i začal. A k němu mi neseděl dubbing a pak bohužel k mladýmu Aquamenovi. To dělal můj kamarád, takže doufám, že se nedívá, ale jinak všechno je super, jo, ale tak to tam moc nesedělo. Takže tohleto.
To bylo asi jediných pět chyb, opravdu, myslím si, že ničeho jiného jsem se tam nevšiml a hrozně mě to bavilo. Myslím si, že tenhle ten film musíte prostě vidět. Jo, je to vtipný, je to, ten herec prostě umí, Jason Momoa, hrozně vtipnej. A to ani nemusí nic moc dělat, jo. Fakt jako mu stačí to, jak se podívá a takhle. Jako fakt je dobrý, fakt je výborný. Celkově je to dost dobře udělaný prostě. To byla taková jako recenze na Aquamana. Nevím, jestli to takhle stačí, doufám, že jo. Každopádně já z toho mám super pocity, jinak bych si nekoupil to tričko, jinak bych si nevystavil plakát a takhle. Fakt se mi to moc líbilo a doufám, že to DCčko takhle dodrží a dotáhne to až k druhý Justice League, protože jestli jo, tak na tu se fakt mrtě těším. Já doufám, že byste mohli hodit like, třeba po případě odběr. Teďko pojedeme do Drážďan, takže z vánočních trhů udělám nějaký videjko. A potom už třeba, já nevím, takový ten, co jsem dostal k Vánocu. I tohle třeba udělám, jo? Nebo nějakou další jako recenzi na figurky, o to se taky hodně píšete. Takže, jak to přijde, jak mě to napadne, tak to bude. Mějte se fajn, čau, ahoj.